that you meet out on the street are choosing Samsung. You simply can't go wrong, so come along and watch your Samsung. V květnu 2005 si začala 21letá mladá žena z Jižní Koreje jménem Yumi Huang stěžovat svým rodičům na náhlé bolesti břicha. Rodiče si mysleli, že jde jen o obyčejnou bolest žaludku. Avšak s postupujícími hodinami se začal stav Yumi alarmujícím způsobem zhoršovat. Následující den byla spěšně převezena do nemocničního pohotovostního oddělení bojující o svůj život. A nejvíce šokující v celé situaci bylo, že obyčejná bolest břicha, na kterou si stěžovala, byla známkou smrtelné nemoci. Leukémie, kterou mnozí znají jako temnou krevní rakovinu. Během následujících měsíců Yumi tvrdě bojovala s krutými symptomy této nemoci. Každý den trpěla vyčerpáním a ztratila tolik váhy, že její vlastní rodina a přátelé byli zděšeni pohledem na ni. Ale teď přichází šokující část. Yumi by neměla bojovat s touto smrtelnou nemocí, bylo jí pouze 21 let. Leukémie se nejčastěji vyskytuje u mužů starších 65 let. Nekouřila a neměla žádnou genetickou predispozici k této smrtelné nemoci. Jak tedy mohlo dojít k tomu, že mladá zdravá dívka s celým životem před sebou musela bojovat s touto vzácnou a smrtelnou nemocí? Abychom porozuměli proč, musíme se vrátit v čase do roku 2002, do Yuminých předškolních let. Její otec, taxikář žijící ve skromných finančních podmínkách, nemohl poslat svou dceru na univerzitu. Ale díky neočekávanému zvratu událostí pod svá křídla vzal globální gigant Samsung. Nebylo neobvyklé, že Samsung zaměstnával levné středoškolské studenty, kteří ještě neměli univerzitní diplom. Yumi snila s planoucí nadějí o tom, že naspoří dostatek peněz na svatbu a na to, aby poslala svého bratra na univerzitu. Ale tento sen tragicky ztroskotal. Jen 3 roky poté Yumi náhle vážně onemocněla. Její zoufalý otec strávil noci hledáním odpovědí na to, co by mohlo způsobit takovýto hrozný stav jeho dcery. Yumi pracovala v továrně na polovodiče Samsung, kde se při výrobě počítačových čipů takzvaná křemíková destička ponořuje do různých chemikálií. V důsledku toho byli nevinní pracovníci jako Yumi vystaveni účinkům těchto destruktivních a drsných chemikálií. Tato expozice vysokým hladinám chemikálií je jedním z faktorů, které mohou výrazně zvýšit smrtelné riziko vzniku leukémie. 6. března 2007 v 4:30 ráno přišla osudná chvíle Yumi. Yumi a její rodiče zoufale usilovali o dosažení nemocnice, doufajíce, že chemoterapie jí dá šanci, ale osud zasáhl krutě. Yumi tichounce zemřela ještě před dosažením nemocnice v zadním sedadle otce taxikáře. Skutečná příčina tragédie byla jasná jak pro rodiče Yumi, tak pro Samsung, ale technologický gigant se nechtěl přizpůsobit této pravdě. Místo toho dívku navštěvoval její nadřízený jednou týdně, který na základě Samsungu přinášel takzvanou finanční pomoc. Štědrost obrovské společnosti spočívala v 5 šekách, které byly téměř bezcenné, každý v hodnotě asi $1000. Ale do té doby už lékařské účty Yumi dosáhly k $50 000. A když otec Yumi zoufale prosil, že tyto peníze nestačí, arrogantní manažer společnosti to odbyl tím, že Samsung, který byl již tehdy světem považován za technologického giganta, neměl žádné další peníze. Po 11 letech mučivého zápasu a boje Samsung ustoupil tlaku a přiznal svou vinu. Today, Samsung Electronics apologized to employees who've suffered from work-related illnesses, like those working with hazardous substances. V roce 2018 se technologický gigant omluvil rodině Yumi a těm zlomeným rodinám, které zažily podobně rozervaný osud. Společnost nabídla ohromující kompenzační balíček v hodnotě $11,6 milionů, z něhož však mučené rodiny obdržely pouze $100 000 každá. Takže podle Samsungu má život pracovníka hodnotu pouze $100 000. Není to ironické?
Ve stejném roce firma zaznamenala obrovský zisk ve výši 54 miliard dolarů. V tomto světě mohou mocní, ti na vrcholu moci a vlivu téměř všechno zamést pod koberec. Pokud máte dostatek moci, politická elita, policie a dokonce i soudnictví budou poslušně poslouchat vaše přání. Překvapivě snadno se můžete vyhnout obtížným situacím, ať už jde o podvod, daňové úniky, vykořisťování pracovníků a ano, dokonce i o temné vraždy. V Jižní Koreji je skutečná moc soustředěna do rukou těch, kdo ovládají obrovská jižnokorejská ekonomická impéria. V Jižní Koreji jsou bohaté a mocné rodiny chaebolů téměř uctívány jako bohové. Jsou nedotknutelnou královskou krevní linií Jižní Koreje. Mezi všemi rodinami však vládne dynastie Samsungu, neboť každých $10 vydělaných v Jižní Koreji je přímo či nepřímo spojeno se Samsungem. Můžete říct, že Samsung je Jižní Korea a naopak. A dynastie Samsungu, obdařená takovou mocí, je schopná skrýt i ta nejhlubší temná tajemství, včetně vražd. V 60. a 70. letech Jižní Korea ještě léčila rány z korejské války. Podniky země hladověly po kapitálu, ale populace nebyla považována za důvěryhodnou. A když se od nich celý svět odvrátil, stát vstoupil do hry a podal pomocnou ruku jménem lidí. Půjčoval peníze místním podnikům. Tento krok doslova proměnil několik rodinných podniků v Jižní Koreji ve zlatá vejce, která nyní stojí na vrcholu ekonomiky této země. Jak ubíhaly roky, ukázalo se, že se za scénou vytvořila i vládní dohoda. Osud celých odvětví byl rozhodnut za zavřenými dveřmi. Automobilový průmysl náhle dostal do rukou Hyundai. Ekonomika byla svěřena do péče Samsungu a LG. Ale nezastavujme se zde. Telekomunikace, ropné společnosti a média proměněny v jeden velký konglomerát známý jako SK. Ano, milí diváci, byla to jižnokorejská vláda, která vytvořila tyto ekonomické obry, chaeboly, které dodnes těží z výhod globální dominance. V Jižní Koreji tyto obry nejen ovládaly ekonomiku, ale i celou zemi. Tajemné korporátní rodiny, které držely tyto ekonomické giganty ve svých rukou, prakticky táhly za nitky celé ekonomiky celého národa. Našli jsme neuvěřitelná data. 10 největších chaebolů vlastní téměř třetinu celkového podnikatelského bohatství. Ale nezastavujme se. 5 největších chaebolů tvoří krutých 50% akciového trhu. A s tím, jak se časem měnily, moc chaebolů vzrostla na úroveň, kde se zdá, že je nic nemůže zastavit. Seznamte se s Heather Cho, známou také jako Cho Hui-na. Jako dcera magnáta Korean Airu neletěla jen vysoko na nebi. Jako viceprezidentka letecké společnosti jednou rozhodla o zastavení celého letadla během vzletu, jen proto, že letová posádka podávala její oříšky v sáčku místo na talíři. Ano, slyšeli jste správně, na talíři. Veřejnost byla pobouřena nezvladatelným arogantním zneužíváním moci. Ačkoliv byla původně odsouzena na rok vězení, byla téměř před očima veřejnosti propuštěna, když jí byl trest pozastaven jen 5 měsíců později. Moc skutečně může oslnit. Tady je Choi Tae-won, předseda impéria SK, šéf druhého největšího ekonomického giganta Jižní Koreje. SK není pouze císařem jihokorejského mobilního operátora, ale má také své prsty v nespočtu odvětví, od energetiky přes stavebnictví až po telekomunikace. Ale v roce 2013 byl nejvyšší výkonný pracovník zapleten do korupčního skandálu. Zpronevěřil firemní peníze pro svůj osobní prospěch. I když byl odsouzen na 2 roky vězení, nenechte se zmýlit, že by to pro něj znamenalo nějaká omezení. Ve vězení žil jako král. Během svého trestu měl 1700 návštěv a stále byl skutečným pánem svého impéria z vězeňské cely. I když měl původně strávit
strávit dlouhou dobu za mřížemi, neuvěřitelně byl propuštěn dříve, a to ne jen tak nějak. Okamžitě se vrátil na trůn SK. Co nemůže skutečný imperiální magnát udělat? To, co jste dosud slyšeli, je jen špičkou ledovce. Každý rok vybuchne v médiích další člen rodiny Chaebolu s nějakým šťavnatým skandálem ohledně daňových úniků, zpronevěry nebo podvodu. A co je ještě neuvěřitelnější, tito bohatí a vlivní jedinci často dostávají mnohem mírnější tresty než průměrný Joe z ulice. Mnozí z nich nemusí dokonce ani spatřit vnitřek vězeňské cely. Kam se poděla spravedlnost? Kdo by si pomyslel, že obchod s vysušenou rybou založený v roce 1938 s kapitálem $25 se stane globálním elektronickým impériem? Lee Byung-chul, geniální zakladatel, pravděpodobně nikdy nesnil o takové budoucnosti. Avšak meteorický vzestup společnosti Samsung také skrývá temná tajemství. Děti zakladatele byly v 60. letech zatčeny za údajné pašování 50 tun nelegálního sacharinu, umělého sladidla, do země. Dokonce i po desetiletích, kdy byly zavedeny přísné regulace, se CEO Samsungu Lee Kun-hee musel vyrovnat s obviněním z úplatkářství. Uplácal úředníky a soudce. Jak sám řekl, manipuloval událostmi ve svůj prospěch. A co je ještě více šokující, prezident Jižní Koreje mu jen o 2 roky později udělil milost. Bez ohledu na to, kolik kontroverze akce společnosti Samsung Chaebol způsobily, firma jen sílila a rozrůstala se. Dnes jsou zapojeni do téměř všeho, od světa módy přes luxusní hotely a nemocnice až po společnosti státní bezpečnosti. Chytré telefony gigantické společnosti představují neuvěřitelně vysoký podíl, více než 1/5 jihokorejských ročních exportů. Ještě více působivé je, že dnes je můžeme oslavovat jako druhou největší společnost na světě. Vytrvalost a touha po inovacích ze strany Samsungu je dostaly na vrchol. Zde je případ Park Geun-hye, bývalé prezidentky Jižní Koreje. Stala se epicentrem skandálu, který byl v roce 2016 tak šokující, že se rozšířil po celém světě. Ukázalo se, že Samsung byl také zapojen, a ne náhodou. Přítel s tajemnou minulostí hrál v této intrice klíčovou roli. Dnes je většinově vlastněn zahraničními akcionáři a zdá se, že tento fakt upoutal pozornost mladého a ambiciozního vůdce Samsungu Lee Jae-yonga. Ale jaký neuvěřitelný plán se mu zrodil v hlavě? Neudělal nic menšího, než se pokusil uplatit jednoho z prezidentských důvěrníků. Vše to jen proto, aby Park, prezidentka, mu dala plnou kontrolu nad jeho rodinným impériem Samsungem. Po vyšetření byl Lee Jae-yong, zlatý chlapec Samsungu, odsouzen na 5 let vězení. Ale kdo by tomu uvěřil, byl osvobozen. Strávil pouhý rok ve vězení a už mohl jít, zatímco prezidentka Jižní Koreje kvůli skandálu musela odstoupit v hanbě. Avšak korunní princ Samsungu se nedokázal zastavit. Na vlastních nohou stál téměř jen 2 měsíce, když se opět ocitl v rukou policie. Nové obvinění. Velký hráč byl nyní zatčen kvůli pašování drog. Co si myslíte o této úrovni moci? Drama, moc a peníze. Vše, co milujete. Ponořujete se rádi do takových příběhů? Pak jste na správném místě. Jediným kliknutím se můžete stát součástí těchto odhalujících dokumentárních zážitků. Klikněte tedy na tlačítko přihlásit se k odběru níže a přidejte se k nám.